Takže čau lidi, já jsem Santa.cz a vítám vás u dalšího videjka. Dneska to bude to Forture, to od Marvelu prostě, to vidíte sami. Ukážu vám co a jak a takový hovadiny. Tak. Když chcete když máte hodně diamantů, tak když chcete nějaký skiny, tak tady půjdete na ty panáčky. A tady máte za diamanty. Já už jsem si to koupil dřív za ty diamanty, protože byla sleva. Tady máte třeba za 1000 takový. No, já si koupím za jednoho, no. Pak, tady máte obchod. Když vám to bude ukazovat na tomhle a máte na to diamanty, tak já bych si to zatím nekupoval. A tady, když vám to bude ukazovat, tak to je tohle. Na to kliknete a dá vám to náhodného prostě nějakého panáčka. A tady ten tým. Tady máte prostě všechny panáčky. No, já už mám 2 otevřený. Jednou mám tady tohle. Pak mám tady tohle. A kdyby někdo chtěl, tak tady jak máte ty levely. Počkej. Tady máte nahoře ty levely. Dáte tohle. A když dáte tohle, tak se vám tam ukážou takový ty destičky. A když budete to držet, tak budete mít víc a víc levelů. Já už to třeba tady mám. Teďka, co jsem to chtěl? Jo, tady, to je taková pošta. Tady se vám bude ukazovat tyhle. Tady nevím. A tady se vám bude ukazovat, když uvidíte, za každý den budete dostávat jednu takovou destičku. No já už asi to nedostávám, nebo co. Budete prostě dostávat a tohle, to si tam prostě vyberete, jakýho panáčka prostě chcete. Nevím, jak to si prostě vyberete. Tady to je k tomuhle. To vám na začátku bude vždycky říkat, co tady tomu a tak. Tady třeba tady jste ty diamanty, no. Tady jste. Ta nemusí být za diamanty, to si prostě vylosujete. Tady jste taky, to právě chci já. A tady máte mise. Tady máte od začátku tohle, pak tohle. Já jsem teda tady. A tady se vám vždycky ukáže, co dostáváte. A když dáte line, tak tady se vám ukáže, koho budete mít. Boss je tady ten. A tady máte třeba na pomoc tohodle, Black Panther, Hulk a takový blbosti. Tak, já si myslím, že jedno kolo zvládnem a to bychom ukončili. Že tohle spíš bylo takový 3minutový, vám ukazovat co a jak. Mě tady z toho hra hodně baví, protože no prostě proto. Je to moje nejlepší hra. A tady si takhle vymýšlete, jakoby, no, se mnou ten stav s nimi tady stav. Tady nikdo budete nikdy s tebou a takhle si je vyměňujete. A musíte vždycky počkat, než se vám to dočte. A já už mám na tohle všechny schopnosti, protože už má všechny ty červený. Na tomhle mám jenom 3 a na tomhle mám jenom 2. Protože má 2 hvězdičky, tak má 2 schopnosti. No, na tomhle mám všechny, protože má to červený a na tomhle mám to, na tohohle používám nejvíc. Tady takhle budete normálně, tímhle, a tímhle, když kliknete na ty vlastní schopnosti, tak to třeba rozbijete. Jedno kolo zvládnem, ale nevím, jestli druhý. Dneska nemám docela náladu natáčet, to jsem natáčel včera. Tak. Za ty lagy jsou kvůli tomu, že jich tam je dost. Proto jsou ty lagy. A tam mám hodně věcí na tom telefonu, tak ty lagy jsou to, tak já si dám Veroniku, to je ta z
ze filmu Avengers a mě to hodně baví. Tohle mě baví, ty rakety. Jo, a stihneme ještě takový cvičení vám ukázat. To myslím, že se vám bude líbit. Teďka chvíli počkáme. Tak, jsme proti Goblinovi, pojď sem Goblinku. Ironmana si na tebe vezmem. Pojď sem. Ty vole, si mě zabít, tak to teda ne. Ty budeš házet ovoce, nebo co to házíš? To teda ne. No, myslím, že ho zabiju já. Ne, on mě. Jo. Jo, zabil jsem ho takovým málo životama. Yes, tak Iron Man aspoň je k něčemu dobrý. Ty, takhle se vám načítá. Jo, a když máte už takhle plný, tak se vám to nenačítá. A na tohle musí mít level až 60, tady vám to ukazuje. Omlouvám se, že mám kašel, ale budu se snažit, aby to v tom videu nebylo jakoby slyšet. A teďka ten trénink. To mně se hodně líbí. To když máte třeba u tohohle máte málo schopností, nemáte je otevřený, tak dáte tohle. Poprvé jsem se taky divil, co to je. Ale je to dobrý, to máte normálně všechny schopnosti. A mně se to jakoby líbí. Tady nahoře to A.I.on. A oni se pak budou hejbat. Budou proti vám prostě bojovat. No. A tohle mě hodně zaujalo. Že tady, třeba vy tyhle panačky prostě nemáte, ty skiny a takový. Tak si je prostě můžete vybrat. Ty, co svítí, taky máte. Koukejte, já třeba nemám tohodle. A dám si ho a hraju za něj. To se mi hodně líbí. A nebo mně se líbí pak tyhle, jakože třeba jakoby ty skiny hezký. Třeba u tohohle si koupím pak. Takhle se přibližujete tím plus minus. Já to mám vždycky na minus, takže se mi to takhle líbí. Mě to hodně baví takhle. A pak tady máme jakoby různý skiny. Tady máme Doctor Strange, Kizelku jeho. Jsou prostě ty z Marvel, jsou všichni. Prostě to je Marvelová hra. Ant-Mana tady máme, Ghost Rider Londýn. Tady z Londýna Ghost Rider. To vidíte podle těch aut taky. A podle té pistole. To je prostě stokový těch starých, no. Nevím, jestli z Londýna to je. Ant-Mana, to jsem říkal, že to máme jiný Ant-Mana. Tohle se mi hodně líbí. Že takhle uděláte a vám potom hodí tank. To se omlouvám. Já teďka vám ukážu, já teďka budu chvíli s tady hrát. Ještě 2 minuty a ukončíme to. A teď jsem Tony Stark, ten se mi líbí, ten je pěkný, ten Iron Man. A když máte jakoby jiný, koukejte, když jsme stříleli tam, tak on nedělal ten kopanec. Takže to je, u nich jsou takový i trošku jiný. A mě ta hra hodně fascinuje a baví mě to. Už tuhle hru měl i můj kamarád. A tady ten se mi taky líbí, ale z toho War Machine se mi nejvíc líbí tady ten Iron Patriot. A já teda doufám, že kdyby vás to někoho bavilo, tak já to nemusím psát, je to na obchod Play a napíšu vám to ještě na popisek videa, jak se to jmenuje, abyste si to když tak našli. No.
v popisku videa uvidíte, jak se to jmenuje. Já tam, no, jestli to chcete zkrátit, tak tam prostě napište Marvel a tam vám to vyhledá. A je to prostě takovejhle, já pak ještě půjdu na obchod Play. No, máme ještě to, tak já jdu na obchod Play. Prostě půjdete sem na obchod Play. Prostě sem napíšete Marvel hry, no. A je to tohle. Marvel, to kliknete prostě tohle. Dáte. Jakoby to. Jak to stáhnout. Se vám to stáhne a máte to tady. Spustíte to. Musíte chvíli čekat, až se vám to jakoby naběhne. Pak. To vám ještě ukážu. To máte tohle. To vám ještě ukážu a bude to všechno. Tohle vám musím ukázat, abyste si nemysleli, co to jakoby je za píčovinu. Teď se vám to bude v klidu nabíhat, ale pak se vám tam ukáže takový to se vám ukáže, počkejte, se vám to takhle bude nabíhat. A ukáže se vám jestli mě se to už ukáže, já nevím. Že měli musí mi to teda ukázat, já nevím. A jestli se mi to neukáže, tak prostě furt klikejte. Tady to. Stop Trade Rant. Prostě takhle jenom tak na něco kliknete. Ono se vám ukáže play a nic nemačkejte. Ještě chvíli musíte počkat a pak to teprve zmaštnete. A na ten popisek videa to napíšu, že se to jmenuje Marvel hry, prostě napíšete Marvel hry. No, pustí se vám to a je to hotový. Tak, počkejte. No. Jestli se vám... Jo, tohle! Tak já vám teďka ukážu to, jak jste chtěli. To máte u tohodle, dáte třeba tohodle, teďka dáte tohle a zmáčknete tu plus a ono se vám to takhle bude dělat. Když to máte od nuly, tak se vám to bude dělat rychle. Když to máte od 40 nebo tak pomalejš. Tak teďka, jestli se vám toto videjko líbilo, dejte like, popřípadě koment a já se s váma budu loučit a jestli chcete, aby jsem pokračoval, tak dejte tak 15 lajků a bude další video. Tak, jestli vás to zaujalo. Tak, čau.